Tak, nyní si ukážeme, jak jsem říkal, aplikaci teda už z programátorského hlediska a podíváme se na základní problémy programátora, což je přihlašování. Tak, nyní jsme se odhlásili, vidíme v URL, že jsme na prezentoru SiteIn a na view in. Ještě, pokud jsme to náhodou nevěděli, tak se to dá samozřejmě poznat z Bootstrapu, který najdeme v adresáři app. A tady právě vidíme nějaký úplně ty nejtriviálnější routy, kde je vidět, že máme strukturu presenter action. Tak. Takže teď vidíme, že ten jak jsem říkal, na prezenteru site, na view in, tak se tam podíváme. No, co se tady vlastně stalo? A první věc, co nás zarazí, nevidíme tu view in, cože? Kde je? Nete ještě obsahuje takovou vychytávku, že u view, nebo respektive, že stačí vytvořit šablona a automaticky se k tomu vytvoří view a pokud chceme tu view dopsat nějaké další vlastnosti, tak můžeme ji dodefinovat. Takže já se tady podívám. Já se podívám do adresáře s šablonama. Zase je to pojmenovaný stejným způsobem jako když chceme přidat šablonu nějakým prezentovi, tak musím pojmenovat adresář šablonu site a konkrétní view musí se jmenovat stejně. Šablona pro view si musí jmenovat stejně, jak se jmenuje view v prezentoru. Tak. Tady vidím, že tady máme nějaký formulář site in form. Tady si podíváme, že tady už je definovaný formulář create component site in form. Tak. Tady vidím, že má nějaký 1, 2, 3 políčka, to je to uživatelské jméno, heslo a jaký pokud zapamatovat a jsem nezapomněl na tlačítko send, přihlásit, respektive send, třeba trošku zavádějící sandwich, a to je jedno v tomto případě. No, nejdůležitější tady na tom celém je, kromě toho samotného formuláře, je to, že je tady nějaký callback on success, který volá tady metodu site in form submitted. A toto je právě metoda, která ten daný formulář zpracovává. Vzproměrná forma obsahuje data z formuláře, což si tady můžeme jednoduše ukázat. Vydumpujeme si hodnotu formuláře, tak. Zabijeme formulář. Aha, a už tady máme nějakou data z formuláře. To je celý, vlastně všechny data, co obsahuje formulář. Když chceme vidět přímo hodnoty, tak si tady můžeme vydumpovat přímo hodnoty. Tak vidím přímo hodnoty, že username je admin, heslo 1, 2, 3, 4, remember false. Tak. Takže tady už je jasné, že tady dochází ke zpracování formuláře. No. Tady je nějaké nastavení remember, to znamená, že když to zaškrtneme, tak se prostě expirace nastaví na nějakých 14 dní, aby to zůstalo 14 dní přihlášené, když ne, tak na 20. To znamená, že když nekliknu 20 minut, tak se to odhlásí. A pak tady je nějaká struktura try, která testuje, zdali je uživatelské jméno a heslo správné. V případě, že není, tak se provede tady v cache exception let security authenticate, a abych to dal na pravou míru, takže v try se volá nějaká metoda thisGetUser, teda respektive je to objekt, a ten má metodu login, aby teda úplně nebylo ježiši, kde si to vzalo, tak toto je nějaká vnitřní služba nete, která se jednak se registruje v nastavení v konfigu, což je tady, tady. Tady se nastavuje nějaká vnitřní služba, která tady vnitřní služba autentikátor, která používá model autentikátor a ten model autentikátor se ještě jakoby instancuje se jakoby ještě v té metodě login, což jsou nějaké vnitřní náležitosti, a když chceme právě implementovat ten vlastně přihlašování, tak což tady je právě tady ten model autentikátor. Podíváme se na modely. Modely jsou tady, autentikátor. A tady je právě metoda autentikátor. Toto je trošku taková magie, ale je to vnitřní chování nete a je to základní vlastnost, která se takto chová. Tak, tady vidíme, že metodě authenticate se zase přidají nějaké hodnoty, přidá se hodnota username password. V databázi
v databázi se ověří, zda ten uživatel existuje. Ověří se, dotaz do databáze se podá pomocí Meteorem, který se jmenuje Metadatabase, je to takový jednoduchý ORM. Tady že z této databáze, databáze tabulky user, se podívám, jestli ve sloupku username existuje ten uživatel. Pokud ano, tak se naplní hodnota row nějakým objektem, pokud ne, tak je na false, a v případě, že je false, tak se tady vyhodí ta výjimka. A to je právě to, co jsem teď před chvilkou ukazoval. Tady catchy zachytí a vypíše, že se stala ta chyba, uživatel neexistuje. Tak. V případě, tady v našem případě vše existuje a tady si ještě ověříme heslo. Row bude obsahovat atribut password, který obsahuje heslo. Heslo není v nějakým plain formátu, ale je hashované pomocí tady nějaké metody calculate hash, která využívá metody PHPovské metody crypt, která vlastně zahashuje heslo tak, že si tam ještě k tomu hashovacímu algoritmu můžu přidat nějaký svůj vlastní random string, nebo prostě nějaký svůj klíč. Tak. A tady prostě to celé prošlo v pořádku, dostali jsme se prostě, že jsme uživatelské jméno sedí, uživatelské heslo sedí, tak a tady metoda authenticate vrátí objekt. Znali jsme security identity a toto už je vlastně ten uživatel v nějaký session konkrétně. A tomu objektu identity přidáme jednak ID uživatele, jeho roli, což bylo to, co jsem zmiňoval při návrhu databáze, a nějaké další vlastnosti, což nás ještě nemusí zajímat. V tomto případě je to třeba uživatelské jméno, ne uživatelské jméno, je to právě, že to je first name, last name, další údaj o uživatele. Tak, jsme přihlášeni a jsme teda přihlášeni, přihlásím se. Přihlášeni jsme a jsme v aplikaci. Nyní budeme pokračovat tím, že se podíváme, jakým způsobem se vypisují data.